Tak, vítejte v dalším Let's Play na hru Dead Space. Já jsem teda sliboval ve vlogu, že budu točit s rámečkem, takže uvidíte jak mě, tak i samozřejmě moji hru. A jdem na to, já nebudu moc mít do kamery, budu se soustředit na hru, ale můžete vidět moje ksichty, doufám, že to takhle bude aspoň trošku vidět. Takže takhle budu. A jdem teda na to, takže posledně jsme skončili tady v nějakých nepředstavitelných blbostech, tady tu ještě nebyl, myslím. Takže půjdem dál, nemáme moc nábojů na to. Budu točit s rámečkem teda teď už furt. Pokud se vám to teda bude líbit. Tady nějaký zvuk. Slyším opět. Ten chceme, jestli vyskočilo na mě. Ty vole. Ne. O! Oh. Cíkni ty brbero. Došly náboje. Tyve, neblíte po mně. Au, do pytla. Ty vole, ty krávo. Lol, tak to počkej, ale ne. Ty dobytku, to si ze mě děláš kozina. Oh. Ne. No a ne, no jasně, tak super no. Ty vole, tak počkej, use statics in combatu slow enemies, no takže budeme používat i to, co jsme teďka měli. Takže v podstatě se vezmu teď normálně ten kulas na ně. Kredity jsem tady sebral, ne? Nebo... Není tu už nic, že bych to jako vyčořil nějak. Asi ne. Tak počkej, tak jdem rovnou sem. Tak. Zabil jsem tě? Jo, zabil jsem tě, tak počkej, ještě se přebiju na tebe. Ale už mám náboje. Ani jsem neblý. Gacha headshot. Hahaha, ty dobytku, to si myslíš, že se tě bojím nebo co? Tak pojď, víš co? Ale já nemám náboje. Vypadni ode mě, přebij to! Kde je ten žalák, nebo co to bylo? Bojíš se, já taky, ty vole. Počkej, ale potřebuji nějak čas zjistit, kolik. Ty vole. Už máme tak 5 minut, co? No? No, to je dobrý, no. Dej mi munici! One all. Unlock, tak počkám, co tady tudy? Tak jdem, no. Listen. In 2214, a geophysicist named Michael Altman made a discovery that would change history. Buried at the impact site of a crater near the Yucatan Peninsula, he uncovered a divine alien presence, the marker. Ale já to neposlouchám. Mě to fakt nezajímá.
Behind the millions people. Gotcha, boy. To je všude krev. Co to je? It's Timon, he's found you! Into the church, hurry! Mám jako někam utíkat, nebo co? Chapter 4, hele, mazec. Takže už jsme ve čtvrtém, teda ve čtvrtý části hry. Už může jich tam nějakých 15, nebo kolik mi to říkal kámoš. No, Dana, we shouldn't be in here. Takže jsme zhruba tak ve čtvrtce, ve třetině. Hologram. A meet me halfway. Oh, I got you. Tak, počkej. Safe station? To ukazuje tam, tak jo. Takže tady bude safe station. Ano. Je tu safe station, přesně tak. Takže my se něco koupíme, ještě si mám nějaký kredity. Oh, Javelin Spears. Ečko. Co si to koupíme? Ty vole. Počkej. Na to nemáme, na to taky ne. Plasma Energy. Koupíme si životy asi, ne? Thank you, have a nice day. No tak no, já si budu mít krásný den s tou hrou, pár je lepší. Activate, ano. Bench, pulse rifle, brnění světu níme, ne? Nebo pulse rifle. Damage. Error. Já ti dám error, to si teda radši vytvím tohleto. Já to už mám, tak počkej, tak můžeme další. Commit not. Belt not. Co to je? A to je jako na nic, nebo co? Jo, to upgradeuje nic, takže si koupíme něco, co upgradeuje aspoň něco. No, kapacita. OK, byl zvuk jak tvé uvězný válek. A to je nějaký safe station, OK. Chapter, OK, ano, chci uložit. Come on baby, let's go party. Bench, store, objective. Ale proč máme jít tam, když... Nechápu. Když jsme tam vlastně měli jít pryč, tak proč tam máme jít zase? Až budeme tady, tak co se stane? Je zase něco chytrý vyskočí, ne? Ty vole, cípni! No, jako bych to neříkal, že jo? Isaac, can you see the symbols too? It means Strauss. Yes, I see. Strauss, yes, I see. You're a threat to him. I know it. We have to work together. Work together? Who's them? Well, you mean Timon? Strauss. Work will be Strauss. Už není. Jsem útek, nebo co se řvalo za mnou, ne? Ty bláho, super, no. Ty se to ožije tady. Já úplně čekám, že se vyskočí z nich, protože... Začátí se vyskakuje, protože... Dobrý.
zájem. Teď nic skákat nebude, že ne? Jo, dáme tady mám jít. Tak, ok. Vůbec nepobírám, jak bych tady tenhle přijítat těžký, jak... Jdu si do bytku. Jsou někde dole, ne? Pytle s sebou, ty šuliné. Tak. Máme 4 náboje. To si se mi děláte srandu. Tak pojď. To je taky milý, víš co? Protože... Do pytle. 5 000 000 000 prostě příšer, hlavně, že tady na mě jde. A no, tak to je úžasný. Se nezvedej ty Lord, Lord Voldor, nebo co to máš na hlavě. Ale myslím, že kudy tady nejblíž? Tudy, tak počkej. OK, no, tak jeden výtahem. Proč ne, víš co? Úplně v pohodě, no. Jak se nám zatáhlo venku, takže... to je na nic. Like so serious? No way! Ty vole. Ukaž, kam to ukazuje. Hej, tudy, do safe stationu. Tak Junu. Tak počkej, to bude sem. Hej, to je sklo proti damage, teda abych ho neposkodil, že by to zase vyletělo ven něco. Ale počkej, jak to může ukazovat sem, když tam nemůžu jít? Trošku blbost, ne? Je to fakt krásný, no, vůbec ne, no, je to dobrý. Jdem to hackovat, tak počkej. Je to se nehackuje nějak.
Tak my tam budeme muset vložit nějakou energii do toho, ne? Jo, asi takhle. O, jsem chytrej. To je poprvé, jsem něco udělal logickýho. No, aha, já jsem zase rozbil to sklo, tak to ne, kámo. Super. Proč ne? Takhle děle, už se načti, protože já už jdu pařit úplně moc. To trvá. To je na poblití úplně. Jo, tady odsaď, tak to počkej, ale tak já se vrátím k saveu a budem pokračovat příště asi, protože fakt jakože na tohle. Tady se mi nějak nechce. Ale fakt že jo, pojedu dolů a ložím si to. A budem pokračovat teda příště, až se tam nějak znova vrátit. Protože, tak, už je toho na mě fakt moc, ještě že to rošit z ty šuliny. Ale fakt, že moc už tohle. To je ty vole. Můžu život. OK, a vrátíme se kousek zpátky. No, a ono už to nepůjde, že jo? No jasně, nebo jo, počkej, jo, půjde. Tak kde to? Asi. Doufám, že to půjde, jestli to ne... Kudy jsme to šli minule? Počkej. To bylo ale tady stejně taky někde. No to bylo tady, ne? Ty vole, počkej. Kde to bylo? Tady to bylo. Jo, tady, snad teda. Doufám, modleme se, že to bylo tady, jo, bylo to tady. Takže tak, uložíme teda hru. Viděli jste mě teda i s ksichtem normálně, jak to vypadá, když pařím. Budu s tím pařit samozřejmě i teďka dál, točit Dead Space, pokud chcete samozřejmě, pokud se to chytí nějak, relativně. Což teda doufám, že jo, takže pokud se vám video líbilo, dejte palec nahoru, pokud chcete víc videí i s ksichtem, tak odběr. Sdílejte video klidně, jestli chcete, mezi kámoši pomůže to samozřejmě hodně a komentujte, jak se vám to líbilo, jak se vám to nelíbilo a co bych měl zlepšovat a co naopak nechat tak, jak je. Takže uvidíme se u dalšího videa, čau, mějte se krásně a tady ty zombie, vás budu navštěvovat ve snu, nezapomeňte, jo. Uá! Tak ne, pa.